dneska to opravdu sedí naposledy klukům z této sezóně 2014-2015. Zpívá a drží palce Michel Tello. Na minutu vidíme první branku tohoto utkání. Ujímá se vedení soupeř, tělovýchovná jednota Sokol Kralovice. Dřív nebo později to nám stejně muselo spadnout, všichni jsme na to čekali, všichni chceme, aby náš tým vyrovnal. Pojďme ještě podpořit náš tým. Posledních zhruba 5 minut.